7. až 9. října se v Rychnově nad Kněžnou konal již 28. ročník semináře Filmový smích. Letos byl zaměřen na herecké výkony Oldřicha Navrátila, který se uvolnil z náročného natáčení nového seriálu a poctil rychnovské kino svojí návštěvou. Když natáčím, já mám takovou okamžitou paměť, takže já si dvakrát přečtu text a můžu okamžitě a jdu na plac a řeknu to. Potom za 2 minuty byste se mě zeptali, tak už nevím. A tu dlouhodobou, tu divadelní, jsem si řekl, Rudolf Slánský se to taky musel naučit. No tak, Rudolf, jsem se to naučil já. A naučil jsem se to, takže už to umím.